Díky vlastní vývojové laboratoři a mnohaletým zkušenostem jsme schopni vyvinout to pravé na všechny typy povrchů i pro toho nejnáročnějšího zákazníka. Přijedeme, otestujeme a navrhneme řešení. Prostředky se snadno a pohodlně aplikují díky různým dávkovacím systémům a mají vysokou účinnost. Moderní koncentrované čističe pro profesionální úklid jsou určeny do všech oblastí. Generální, kuchyňské, umývárenské, sanitární, dezinfekční a speciální. Při vývoji nových formulací používáme novinky z oblasti surovin, jako například různé druhy nízkopěnivých tenzidů, suroviny s obsahem nanočástic či jiné filmotvorné látky, které chrání povrchy před poničením a usazováním nečistot. Výrobky můžete nakoupit v různých baleních od 500 ml přes 1, 5, 10 až 20 litrů. Mají přehledný systém barevného kódování podle jednotlivých oblastí úklidu a na každé etiketě naleznete přehlednou tabulku doporučeného dávkování. Naše prostředky jsou vhodné pro hotely, restaurace, catering, wellness, úklidové firmy, obchody, průmysl, zdravotnictví, školky, školy, domovy důchodců a jiné instituce. Nejste spokojeni se stávajícími čističi? Rádi vás navštívíme. Samozřejmostí jsou vzorky k otestování a poradenský servis zdarma. Real Profi, moderní chemie od tradičního českého výrobce.